Jestli vás někdy zajímalo, jaký je můj nejoblíbenější item ve hře od nového updateu, tak je to pravděpodobně čelovka. Myslím si, že to je velmi užitečný a proto si ji dneska konečně vyzkoušíme a budu moct mít teda 3 volné sloty a ne jen 2, což je velmi dobré. Dámy a pánové, tady vítejte u dalšího videa z Fazmofobie a dneska si konečně vyzkoušíme itemy 3. úrovně. Bohužel ne všechny, ale už jich mám většinu. Co bych určitě udělal jako první, jako vždycky. Oh, to jíme v koje boží. Tímhle směrem, tady. A máme fotku, hned máme interakci, velmi dobré penízky. Teď zahrál na piano, zase IMF level 3, super. Je to skvělý, že tam nemusím ani chodit a přesně vím, jaký IMF to generuje. Tady si fotíme náš prokletý kruh, což je upřímně poměrně fajn. A teď je na řadě najít místnost a vzhledem tomu, že se pohybuje tady v tom okolí, tak mám za to, že to bude buď tady jídelna s klavírem, anebo tady garáž. Víme, kolik je v garáži, tady ten teploměr je fantastický, prostě to je hned ty teploty. Tady je zima. Nebo tady na chodbě? Tady je teplo, ježíš, tady je horko. Jo, je to tady. Hraju na obtížnost profesionál právě z důvodu, aby jsme si vyzkoušeli fakt jako veškerý ty itemy, protože na Nightmare, že jo, dostaneme jenom 2 důkazy, ale tady 3. Myslím si, že můžeme jít natáčet Oppenheimera ve Fazmofobii, není to problém. S těmahle kamerama to půjde. Sem a teď. Hop a hop. to je úžasný. Orb a je vidět krásně do hajzlu, to je skvělý. Prostě kouknu a vidím. Na docka to nevypadá dobře. Na IMF5 taky ne, tak zkusíme vzít tady náš obrovský žurnál demonistický, nebo jak tomu říct, prostě demonistická kniha, která rozhodně zvyšuje šanci na jeho podpis. Zeptáme se. OK. Youngest, nebo co to řek, takže mluví, povídá nám. Může to být pořád mimik, ten orb je takovej, že nejsem si jistý. Samozřejmě si po téhle hře, protože tohle bude rychlý, snadný a prostě dobrý, tak si po téhle hře můžeme normálně dát Nightmare. A tahle svítilna je useless, protože já mám čelovku. Co bych mohl udělat, je, že tam vezmu sůl a počkáme, jestli nechá otisky. Teď se dotkl dveří a žádné otisky. Absolutně nic. Kolik je to stupňů? To bude možná teplota. Tak to není mínus. Typický 3. důkaz, ten nám prostě nedá. Vezmeme tam krucifixy, protože si myslím, že úkol jako nepotřebuju. Úkol? Útok nepotřebuju. Oh, bingo, máme to. Teploty pod bonu, pod bodem mrazu. Takže dobrý, je to Onryo. Onryo, $630, nic moc, ale dá se. Jdeme zvýšit obtížnost na Nightmare. A co si zase vezmu? Čelovku. Op, jeme foťák a teploměr. A jedem. Zapneme pojistky. To je asi dobrý plán. Tak. Tady je zima. Jenomže ta je všude. On pustil radio. Nahoře, no tak jdeme nahoru. Dobrý. Nevadí. Asi tady. Že jo, mám fotku rukou. Já fotil další, protože jsem myslel, že tam není ten duch. A on tam není. Jestli je v téhle hře něco pořád rozbitý, tak jsou to fotky. Rozsvítil, není to mér, to je boží situace. Level 5, IMF, nice. Jsi přátelský? Kde jsi? Vej, neřekl bych, že mluví. Dobrý, já teď muziku zrovna poslouchat nechci, já potřebuji slyšet tebe. Tady. Hej, nech to rádio už bejt! Já ho teď vypnul! To je krásná muzika, pane bože, jo, to je ono, to je ten můj styl. Tohle by měla poslouchat dnešní mládež. Jo, starý dobrý časy. 40. léta, to bylo něco. Hej! Ty vole, jsme mohli vyhořet. Jako, na Twinci to zatím jako docela dost říká. Jo, řekl bych, že jsem za tu chvíli, co jsem nenatáčel, trochu vypadl ze cviku jsem vypadl. No dobrý, no, tak teď půjdeme rovnou na šílenství.
Tak, jsme na Tanglewood Treehouse. Co se stalo v tamtý hře, bych byl rád, kdyby navždy zůstalo v tamtý hře a nedostalo se to nikam jinam. Avšak teď na obtížnost členství v Tanglewood Treehouse to bude jiný. Co tam bylo úplně debilní, je, že já jsem zapomněl, že mám u sebe smudgestick. Aha. Aha. Daj. Do psí pr... Kolikrát ještě chcípnu a přijdu o všechny utracený věc. Zas***nej taj. Začne hunt doslova 10 sekund po tom, co vejdu dovnitř. Ty vole, teď nemůže útočit na 100% sanity. Dá ghost event stylu airball, který mi uber asi 15% sanity. A tím pádem dosáhne toho, že po mně může jít. Tak jo, vítejte u posledního pokusu týhle zas***ný k***y. Už máme IMF-ko. Velká pravděpodobnost, že je to garáž. Jo, jako asi jo. Dobře, nemluví. Stále je tu zima. Potřebuji aspoň ten jeden důkaz, když už hraju na tu obtížnost šílenství, kde mi aspoň ten jeden důkaz dají. Tak prosím, orb. Tak, co můžeme udělat? Je aspoň vzít tam sůl a udělat test na Vrejta. Tady to dám. Možná bych měl zjistit UVčko. A radši budu u sebe nosit smudgestick s zapalovačem. To je divný. Si děláš prd. Je to taj. Hantu nebo... Nebo Raichu nebo co to kur... bylo? Co to bylo do... To co jste tady dneska viděli. Není úplně moje běžná klasika, já jsem dneska vypadl ze cviku a doufám. Doufám, že příště už se vám ukážu jako profesionální lovec a ne jako nováček, ale jako stážista aspoň. Doufám, že se vám tohle video líbilo, aspoň drobet. Mějte se hezky a čau.